Zdravím všechny hráče a diváky War Thunderu, moje jméno je Boban a dneska se podíváme na německý prémiový střední tank Panzerbefehlwagen 4 Ausführung J. Co se týče tohoto stroje, tak si samozřejmě řekneme nějaký jeho charakteristiky a co se týče replaye, tak vám ukážu replay z arkádových bitev. Ta bitva byla vyhrána, měl jsem za play 15% booster na zkušenosti a 250% booster na peníze. Výdělek byl něco přes 67 tisíc, což si myslím, že je hezký výsledek a tento stroj můžu jedině doporučit jako prémiáka i jako výdělečný stroj, protože je opravdu hodně schopný. To dělo je prostě, no jde vidět, že je to německý dělo. KVK 40 je prostě klasika. Co se týče ještě jedné věci, než začneme, tak bych se chtěl hrozně moc omluvit kvůli minulýmu replay. A bylo to způsobené tím, že jsem řekl takovou hovadinu, že Sověti napadli Sovětský svaz. Je to prostě kravina, já si to uvědomuju. Možná jste se nad tím pobavili, možná vás to pohoršilo, to nechám plně na vás. Nicméně já, když mluvím trošku rychle, tak nekontroluju svoje slova. A tudíž jsem to zjistil, až když jsem si ten záznam přehrál a proto jsem to dal i do popisku videa, že jsem se tam dopustil chyby. Takže se za to omlouvám, ale co hod nadělám, jsme lidi a chybovat je lidský. Já s vaším dovolením, ještě než začnu, tak si tady udělám takový pohodlí trošku a naliju si pivečko, protože je sobota večer a pivečko u mě prostě hraje určitou roli. Doufám, že jste se nelekli, nejednalo se o výstřel z kanonu, ale o uvolněný špunt. Takže se aj připiju na vaše zdraví. Uzavřeme si skleničku. Nabumbáme se, protože pan Bohemian ale přišel na návštěvu. Kurva, to je dobrý. Já miluju pivo. A řeknu vám něco, co se týče teda historie tohoto stroje. Co se týče tohoto tanku, tak se nejedná o nic jiného, než o velitelskou verzi tanku Panzerkampfwagen 4 Ausführung J. S tím rozdílem, že měl výkonnější vysílačku, kterou mohl využívat i nabíječ, tudíž zastával práci radisty. Měl pletivový pláty místo klasických plných šircen plátů, který měli 5 mm tuším. A měl ještě jednu takovou solidní věc, a to je ta, že měl přídavný pancéřování ve formě pásů. Co se týče ještě jedné věci, má absenci elektrického ovládání věže. Takže věž se otáčí opravdu pomalu. Já to řeším tím způsobem, že se natáčím celým tankem, abych nějakým způsobem urychlil to otáčení. Takže ho používám tak jako trošku hybridně, něco mezi, jak bych to řekl, něco mezi tank destroyerem a obyčejným tankem, prostě asi nějak takhle. Jinak co se týče tohoto stroje, tak se začal vyrábět v roce 1944. Téhož roku byl i nasazen v bojích u divizí Wehrmachtu a vyráběl se až do roku 1945, tedy do konce války. Co se týče ještě jedné věci, kterou bych chtěl říct, taková zajímavostka, tak spousta historiků, odborníků přes historii se domnívá a je toho názoru, že kdyby se Hitler
vykašlal na vyrábění jiných tanků, těžkých tanků, středních tanků typu Panther a zaměřil se právě jenom na tanky Panzer 4, tak byl schopen minimálně prodloužit válku, protože ty pancery měly schopný kanon, velice schopný, dokázal probít cokoliv na tu dobu. A samozřejmě se jednalo i o tu věc, že tento tank se dal vyrábět poměrně hodně rychle a snadno při zachování německé kvality. Což si myslím, že by bylo jako docela úspěšný. Já to teda nebudu zdržovat. Dáme záznamy. Doufám, že se vám ten replay bude líbit. A mám pro vás takový dáreček. Evidentně se vám asi líbilo německý rádio Call of Duty. Já ho znova zapnu a to i z toho důvodu, že vlastně toto je velitelská verze tanku. Takže to prostě na to bude sedět. Já doufám, že vás to nějak neurazí, že to ani pro vás nebude nějakým způsobem otravný a že to nějakým způsobem i oceníte. Já vám skryju seznamy hráčů, aby vám to tu nezavazelo. Napiju se pívečka. To je dobrota. A dál budu komentovat. Tak, dáme vám to do pohledu hráče. To je, si myslím, víc než jasný. No a samozřejmě zapínám rádio. Takže doufám, že si to užijete. A že nějakým způsobem vás to neodradí, že je to znovu opakování, ale já si myslím, že to rádio dává určitý nádech právě v průběhu těm bitvám. Myslím si, že to není vůbec špatný nápad. Nevím, jak mě to napadlo, ale prostě jsem chtěl udělat test. Evidentně se vám to líbilo, tak když vás to neurazí, tak pokud bude teda nějaký německý stroj a bude z druhé světové války, tak nemám problém tam použít tady tuhle fičurku, abyste nějakým způsobem mohli víc prožívat tu bitvu. Vidíte, že se tady snažím prostřívat nějakým způsobem stromy, což se mi ovšem moc nedaří až na tenhle. Ježišmarja, já tady budu brkat z toho piva, pardon. Dávám si pozor, protože jsem tam viděl jakýsi tank, tak jsem zajel. Jako teoreticky bych nemusel zajíždět, ale tady jsem opravdu docela dost odhalený. Snažím se opravdu trefit nějakým způsobem ty stromy, a to z toho důvodu, že tam vede právě cestička přímo na Ačko. A uvolnil bych si tím výhled. Bohužel stalo se, nic jsem netrefil v podstatě, nikdo mi tam ani nenajel, abych ho trefil, takže já nějakým způsobem jsem to ani neřešil. Nicméně není všem dnům konec, tady ta bitva se mi opravdu povedla. Uvidíte sami. Tak tamhle štuk, toho jsem si vyhlídl, bohužel jsem nedoměřil dobře. Tak to šlo tak jako bokem. Tak jsem ještě jednou vystřelil a tomu trefilo teda kanon. Takže má červený kanon. A on se toho polekal a zalezl prostě. Bál se toho. Takže jsem ho nechal bejt a vyčkal jsem si, však on se nějaký cíl objeví. A tamhle zrovna jsem uviděl T-50 sovětskou. Teď uvidíte velký výbuch. Bum. Krásně jsem ho trefil, úplně teda jako luxusně. A zrovna na mý 12. přímo je další T-50. Tak jsem vystřelil. To je prostě zákusek tady ty tanky. Což je úplně paráda. Pomalu si zajedu, samozřejmě nebudu kempit, ono je to tady ta bitva je tak půl na půl, že částečně kempím i částečně ne. Tamhle je ZIS-30. Vystřelíme. Tak.
Vyřadil jsem jí řidiče a střelce, což je kritičák jako prase. A na druhý výstřel se mu absolutně dorazil. Takže mám třetí zničený stroj a jednu asistenci. Ta jedna asistence, počítám, že to bude asi za toho Štuga, protože to je snad jediný stroj, na který jsem vystřelil. A nedodělal ho. Tak, koukneme se na Bčko. Jako snažím se trošku i kryt, to je jasný. Ono jako má dobrý pancíř, ale pancíř je rovnej, takže málo kdy odrazíte, pokud to není vyloženě nějaká T-50 nebo BT-7. Tamhle je právě BT-7, tak do ní vystřelíme a vyřadíme ji na jeden jediný výstřel. Takže máme čtvrtý zničený stroj. Tamhle je T-34, výbuch jako prase. Neustála to a tudíž mám pátý zničený stroj. Myslím si, že je to velice pěkný. Tady ta bitva se mi povedla. Co se týče, tamhle je Panzer trojka. Toho jsem nějakým způsobem chtěl zasáhnout, ale šlo mi to blbě, protože mu koukala jenom velitelská věž. Pak jsem ho ovšem aspoň trefil a dostal jsem za něj asistenci. Takže aspoň něco. I asistence se počítá, zvlášť v tom případě, když je to prémiový stroj, za který hrajete. Takže mám dvě asistence. Když budu mít tři asistence, tak je to zhruba, jako kdybyste zničili jeden stroj. Tamhle je T-26, tak do ní vystřelíme. On už to sám riskl, ten chlapík, co směl, protože věděl, že to asi nemá ani šanci nějakým způsobem proti PZ-ku bojovat. Tamhle jsem zničil právě ještě T-34. No a to je v podstatě konec, já už jsem si tady v podstatě ani nezastříval. Ten tým je v podstatě už vyvražděný ve větší míře. Jo, to vidíte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zatím 8 hráčů by mělo být pryč. 9. Už 9. Což je problém, že jo. My máme hráčů poměrně hodně, nám chybí jeden, dva. Dva hráči nám chybí. Máme velice silnou převahu a je to tím, že ten tým opravdu spolupracoval a dělal, co měl. Tamhle jsem viděl Štuga, to byl můj omyl, mohl jsem ho úplně v pohodě sejmout, ale bohužel jsem ho trefil blbě. On mě hezky odrazil. Nicméně, já to neřeším. No a tamhle byla KV-1 na Ačku. Tu se mi taky nepodařilo zasáhnout, protože to šlo na, jako ne úplně blbě, ale ona mi zajela, byla v pohybu. Kdyby stála, tak ji trefím úplně v pohodě, to jako bez sporu. Tak, tady jsem se stočil, že to KVčko vypnu, jenže ta potvora zajela. Já jsem to ještě vystřelil, ale než tam ten granát doletěl, tak pozdě. A to KVčko právě jelo na Ačko. A jelo tam pomoct vlastně svýmu týmu. Díky bohu to nedalo, to KVčko. A náš tým to obsadil. Vidíte, že tam máme nějaký tank, který je teda v této úrovni. Což je otázka času, kdy ho ten tank vypne. A navíc ještě i z druhé strany Ačka. Oni ho vemou do kleští, to nemá šanci. No a já si tady v klidu jedu jakoby směr Ačko. Já už opravdu v té bitvě nic neudělám, tady už nemám vlastně co bych udělal. Těch hráčů už je opravdu málo. Bohužel. Ocenil bych ještě tak jeden kill, ale já si myslím, že 7 kousků je pěkný výsledek.
Zvlášť když je to prémiový stroj, máte nějaký booster, tak se za tenhle výsledek rozhodně nemusíte stydět. Tak, pomalu se dostáváme na Ačko. Jenže viděl jsem, že kluci už to obsazují, tak jsem šel jenom zkontrolovat jednu věc. A hned vám ukážu jakou. Já jsem si najel jakoby k tomu Ačku. Otočil jsem to prudce. A chtěl jsem právě zkontrolovat tuhle část, protože tady se hodně často schovávají NMáci a chtěl jsem ověřit, jestli tu někdo jako někdo není. Nikdo tam nebyl, takže pro mě tahle bitva byla vyhrána. Panzerkommando an Bunker 6. Geben Sie Fliegeralarm. Der Feind fliegt Luftangriffe. Ist da jemand? Hallo? Ende. Wir schicken eine Patrouille zur Verstärkung. Ende. Paráda, takže vyhraná bitva. Já doufám, že tady tento replay se vám líbil. Vypnu vám už rádio. Doufám, že oceníte i to rádio, že vás nějakým způsobem zase vtáhlo do děje. Co říct závěrem? Nebudu to nějak okecávat. Mějte se moc hezky. Přeju příjemnou sobotu a neděli, užijte si víkend. Jak to jen půjde, nemyslete na práci, nemyslete ani na školu. Mějte se moc hezky, užijte si bitvy i ve World Thunderu a u dalšího replaye se zase uvidíme. Ahoj!